Jdu se pokusit zase zachraňovat Jenny, scénář 3, už po třetí. A mám tady do začátku pistoli, která mi přidává jednorázově plus 3 úrovně zbraní. A potom tady mám láhev, která mi přidá plus 1 zbraně, ale na pořád. Takže to rovnou použiju dvakrát. Dostanu 2 úrovně zbraní, zbavím se toho. A co tady mám ještě dál? Už tady nemám nic asi. Takže zase musím vyrobit prám. Udělat na tom průzkum, tím ji zachráním. A potom záchranný čun. A tím vyhraju. Náhodné věci, co můžu vymyslet, jsou tyhle ty, těch posledních 5. A to je war. Tady mám prám, tady mám war. Ale tohle dělá něco jiného. Tohle mi přidává postavu na stavění anebo na průzkum. Potom tady mám sklep. To by mi zařídilo, že se mi nebude kazit jídlo. Potom ohrada. Tím dostanu bonus plus 1 jídlo. Tím, že ho seberu z jiného dílku. To by se mi hodilo, ale všechno, co se mi hodí, ono potřebuje dřevo. Ale to by se mi opravdu hodilo. To asi udělám. A pak tady mám lůžko, to by mě léčilo plus 2 místo plus 1 a ještě by mi to dávalo žeton odhodlání a luk, ten by mi dal plus 3 úrovně zbraní. Tady jsem si do začátku zase dal ztroskotaný člun, kde můžu udělat 1 nebo 2 dřeva. No a já teda začnu. Takže morálka plus 1, dostanu odhodlání, produkce, dřevo a jídlo. A akce. Tak já jdu samozřejmě na průzkum. Ale tentokrát se asi nebudu věřit těm totémům, jak jsem říkal. No, ještě uvidím. Ještě tak trošku se mi jim chce věřit, že bych je objevil. Ale musel bych na to nějak jinak. Ze začátku by se museli objevit sami. Takže já stejně můžu vyrobit akorát lopatu. Ona by se mi hodila. Já nevím. Ne, ze začátku nebudu vyrábět žádnou lopatu, jdu tady na průzkum. A jelikož jsem hrozně živej a ničeho se nebojím, tak půjdu na průzkum ještě takhle každý zvlášť. Takže pátek, tady něco objevil. Je tam totem a jsou to kopce. A je tam zvíře, takže dáme sem zvíře. Jsou to kopce, tak si je označím. Kopce. Hrnec, hele, ten vždycky potřebuju a nikdy ho nemám. To je všechno. Potom je tam dvakrát objev, velké listy a nález. A pak je tam totem. Si musím označit takhle, že je to první totem. A to jsou kluský skaliska. Zraní mě to o 2. Vlastně zraní to pátka. Zraní o 2, jo, no to je teda hodně zlý. Divný. Tak se mi tomu nechce věřit. Že by to bylo takhle zlý na pátka, jo. Tady se píše hráč, který objevil dílek s tímto dílem. Jenže to není hráč. Já se podívám do pravidel, tam to samozřejmě nebude. Pátek je tady na konci. O, tady. Může být přiděn k jakékoliv akci jako samostatná spolu s někým. Pozor. Nic, pokud pátek provádí akci, vyhodnete ji stejným způsobem, jako by to byl hráč. Pokud zemře, je to úspěšný, stejně je to vyhodnocený. Jedině lov musí přežít, jinak je neúspěšný. Pátek dobrodružství, odhodlání, léčení, se může léčit obvyklým způsobem.
Nemůže být prvním hráčem. Nemusí jíst. Neřeší počasí. Nepotřebuje ukryt. No, takže asi opravdu jo. Tak to je teda hodně zlý. Chudák Pátek. To jsem měl asi hledat nejdřív tady se sebou. No nic. Takže já si jdu hodit tady sám za sebe. Úspěch. A vlastně všechno. Takže zranění. Otazník. Starý hrob. Něco najdu. Narazíš na starý hrob. Vyděšeně nahlédneš dovnitř a od té chvíle toho lituješ. A ježiš. Odhoď jeden žeton odhodlání, zamíchej tuto kartu do událostí. Odhodlání. Zahazuju. Zamíchávám. Zase tak nějak, abych to neviděl, protože když to zamíchám tak, jak bych si myslel, to bude hned na vrchu. Takže ještě dvakrát. Po druhý. No to jsem to teda moc nezamíchal, ale... Také. A úspěch jsem měl, takže tam dám kopce, neboli hory teda. Tohle jsou hory. A máme tam taky zvíře. Je tam dočasný úkryt. To se mi nehodí. No nevadí. Zatím ještě nevadí. Jeden objev. Nějaká specialita. Pistole. Dočasně přidá plus 3. Hezky, tak to já budu. Se nebudu bát lovit, to snad půjdu rovnou. Druhej totem. A druhý je hřbitov. Dvakrát morálka dolů. Nemůžu odhodit odhodlání, takže mě to dá zranění. A máme tam hory. A já jsem si to tady označil. Jsem tak dobrý, že jsem si to označil minule, takže teďka si označím hory. To je oheň. A nůž, to jsem potřeboval přesně. Tak ještě jednou si hodím tady za druhý objev. Průzkum. Konečně někde padlo nic. Zase úspěch a otazník. Stará chata, když tam něco najdu. Při průchodu lesem narazíš na starou chatrč. Rozhodni. Odhoď tuto kartu nebo dobírej karty záhad a vyhodnoť jednoho tvora a jeden nález. A zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Zase mě to bude vraždit. Takže já si ale rozhodnu. Ještě si teda přečtu tady to. Když se teda rozhodnu si to vzít, ono to bere jako, že je to dobrý, když si to rozhodnu, že to nezahodím. Co se potom stane? Duch trosečníka. Minulou noc jste měli zlé sny o trosečníkově smrti. Každý hráč odhodí jeden žeton odhodlání. To by mě nemuselo úplně tak vraždit. Takže já si to použiju. A mám vyhodnotit jednoho tvora a jeden poklad. Tak jdu vyhodnocovat. Tohle je past, takže nic. Past, takže nic. Tvor, sakra. Had. Had se ti obtáčí kolem nohy a drtí tvé kosti. Dvě zranění. Super. Už to není zas tak dobrý. Tak teď už se mi může stát jenom dobrá věc, protože musím vyhodnotit už jenom poklad. To je past. Poklad. A vidím, že to nebude nic moc. Nějaký svíčky, to znám tady z objevů normálních. Takže co to je? Tohle je svíce teda. Doufám, že to bude něco jiného a lepšího. V balíčku látky najdeš staré svíčky. Umožní vám pracovat déle. No, je to bohužel ono. Umístí dva hnědý paňáky na tuto kartu. Můžeš je použít jako dodatečné figurky pro akci stavění.
Každá figurka může být použita pouze jednou a poté je odhozena. Po použití tuto kartu odhoď. Takže aspoň je dobrý, že mám dvě. Tady mám jednu. Zas na to stavění je to dobrý. Ještě musím najít druhou. Nečekal, že ji někdy budu potřebovat. Až docela bych řekl, že hodně dobrý. A teďka tohle to musím zamíchat zpátky. Dám to doprostřed, pak to zamíchám. Ještě jednou, nemusím to tady míchat týden, jo? Tak. Já si pozbírám zpátky, hned tam dám nový dílek. Nějaká louka. A jo, má to oba zdroje, které potřebuju. Jídlo i dřevo. Louku si tady teda označím. To je provaz, to jsem přesně potřeboval. A lék. Takže už můžu vyrobit ještě lůžko. Už můžu vyrobit všechno. Kromě mapy. Tak, a co tady máme? Máme tady jeden objev. Vykácený strom, to nám dá dřevo. Vyvrácený strom, ne vykácený. Kdo by ho tam asi vykácel, když jsem tam sám. A totem. Třetí totem. Jasně. Já vím, o co tady jde. Oni chtějí, abych prozkoumával dál a našel ten čtvrtý totem. A ten tam zaručeně je teďka už bude až za pátým dílkem někde. A nemůžu dělat pátrání, protože nemám odhodlání. Takže třetí, ale já nepotřebuji čtvrtý, i když by se hodil. A hele, já jsem dostal, ani jsem nevěděl. Zbytky stěžňů a ráhen. A našel jsem tam pro vás. No tak teďka se člověk o to ani nesnaží a hned to má. Tak to je super. Vidím to nadějně. A to se mi vymstí určitě. Tak. Takže to by byly akce. Já mám pro vás. Takže já ještě seberu dřevo, můžu ji zachránit. Jenže ona mi začne jíst jídlo. To je ten problém. Takže já bych potřeboval potom postavit tohle. Abych sbíral víc jídla. No, jdeme dál. Nejdeme dál ještě. Ještě na konci akcí se tohle posune dolů. Vykácený strom použiju. Vyměním ho za dřevo. Nález použiju. Vyměním ho za nález. Tlejní nález. Láhev vína, no. Tak to už jsme tady měli minulé. Tak já nevím, kolik tam je karet. Jsi jich tam 40 minimálně. Já tam zamíchám 3 nebo kolik karet z minulý hry. A mám to zase nahoře. No i když já jsem jich pár odebral, že jo, to zase jo. Ale stejně. Já bych chtěl něco novýho. No co to znamená, no. Ponech si tuto kartu. Můžeš ji jedenkrát použít k léčení dvou sadíček. Po použití tuto kartu odhoď. Dobrý, jako já si nestěžuju. Mohla tam být zase na druhou stranu nějaká blbost, no. Tohle to dělalo co? Jo, to dočasně ta pistole. Já mám dvě pistole teďka. Jednu tady, jednu tady. Takže to si nechám, tohle to už. Počasí, tam se nic neděje. A noc, Jenny dostane zranění dvě. Já se musím najíst. Dostanu zranění jedna, že jo, za to, že nemám tábor. Jedno zranění. Nějak mě to vraždí tady teda. A přemístit tábor chci a přemístím ho sem. Nebo to vlastně, nebo to není tábor. Je to tábor, ale není to ukryt. Asi. Ale jedno, prostě nemám postavený ukryt. Tak, no a můžu jít na další den. Já nemám tady žádný žetony odhodlání, takže nemůžu tady dělat ty moje taktiky. Takže musím jít rovnou semhle.
Nepořádek v táboře. Poklizení nepořádku za poslední vichřicí, po poslední vichřici, zabere nějaký čas. Polož minus jedna člověk na pole akce uspořádání tábora. Minus jedna člověk uspořádání tábora. Jsem snad ještě nikdy neudělal. A teďka zrovna na tom nejsem úplně nejlíp s tou morálkou. A je to Bouře. Je to knížka teda, ty knížky. Což znamená, že je to Bouře, palisáda nemám, takže mě to zraní. Morálka dolů, minus dva nemám. Takže mi to dá ještě dvě zranění, že nemám dvě. Raz, dva. To je normální, já umřu. Použiju tohle. Láhev vína k vyléčení. No, léčit se může jenom v noci. Tak já nevím, jestli tady to, s tím se může léčit i teď. Nechám to a potom. Ale není to moc dobrý teda teďka už zase. Protože já když mi se tady něco nepovede, tak mě to tady zavraždí. Tak to ne. A když to budu zahazovat, tak získám odhodlání. No, to je super. Ale já to udělám dneska jinak. No to bude zase nějaká blbost určitě. Jak já bych to udělal? Já bych chtěl tady těch dvou karet se zbavit. To by mi sebralo tyhle dva. A nebylo by lepší radši se tady léčit. A já... To mi zase sebere. Už se zase komplikuje. Tak hezky to začalo a já jsem najednou mrtvej. Jdu udělat morálku. Plus jedna. Zdroje. Jídlo. Dřevo. A akce. Teďka, kdybych šel prozkoumávat, aby tam byl další totem, což bych chtěl, abych měl dvě kůže. Tak tam samozřejmě nebude, takže já tam nemůžu. Já bych potřeboval tři žetony odhodlání, abych udělal pátrání. Prohlíd si to a dal si nahoru ten, který je s tím totemem. A pak udělal průzkum. Jenže já nemám odhodlání. Takže. Teď by se mi hodilo udělat tohle. Že to teďka stojí dva lidi. Tohle jsem snad nikdy nepoužil na sbírání těch žetonů odhodlání. A teď to potřebuju zrovna, když je tam mínus. No, tamhle můžu stavět. Já bych potřeboval každopádně ten nůž. Nůž musím mít. Ale teďka ho nemusím mít, ten potřebuješ na konci. Takže zatím dobrý. Tohle bych mohl už postavit. Tím pádem bych ji zachránil. Ona by v noci neměla jídlo a zabíjelo by jí to za dva. Což je vlastně stejný, jako jí to zabíjí teď. Takže. Ale ještě by jí to zabíjelo za to, že nemám ukryt. No, já se zase potýkám s nedostatkem postav, takže a životů hlavně. Prozkoumávat nepůjdu. Pátek půjde něco dělat. Co to ale bude? Že by... Já půjdu sem. Tím to vyřeším, hotovo. Tohle... Mohl bych tam jít taky, za to bych dostal dřevo, jako chce se mi tam kvůli jednomu dřevu. Mám nedostatek věcí. Sakra. No když já tady nebudu nic dělat,
Jako léčit se mám za jedna, jo, co to je? To už bych šel radši sem a sem teďka nemůžu. A co kdybych šel sem? S někým. Ach jo, to je komplikace. Ale ne, já půjdu sem. Pátkem půjdu sem. A to bude zatím všechno asi. Chybí mi jedna... Přesně tohle mi tady chybí, já bych chtěl totiž se mít jedním. A druhým bych stavěl tamhle ukryt třeba. Zapeklitá věc, sakra, bych potřeboval ten úkryt, no. Teď to se nechci, aby mi odjelo, takže se musím. Tohle bych teoreticky teďka nemusel, mohl bych postavit ten úkryt a mohl bych to udělat až potom. Tak já to asi udělám. Já budu stavět úkryt, potřebuji dvě dřeva. Dám si k tomu svíčky, abych to měl najisto. Sem teda nemůžu. Takže můžu jít jinam. Já budu potřebovat vyrobit ten nůž. K tomu nic nepotřebuji, jenom sám sebe. Že bych tam šel takhle a takhle. Stejně tam jednou budu muset jít. Tak asi jo. Takže tohle pryč. Jsem využil. Takže pátek. Uvedl věci do pořádku. A jo, jenže zase... Ne, udělám to jinak. Udělám to takhle, ale jinak. Pátek půjde tady vyrábět nůž. Tak. A já tohle to provedu, protože za to dostanu ten žeton odhodlání já a ne pátek. Takže je to úplně to samé, akorát, že... Já dostanu odhodlání. Tak, potom pátek tady v noci za svíček vyrobí nůž. A já tady vyrobím přístřešek. Tak. Tenhle můžu odstranit. A to je konec akcí. Takže tohleto se změní v nůž. A teďka já už tohle můžu vyrobit. A tohle taky můžu vyrobit. Bych měl dát černý, ale to tam ani dávat nemusím. Protože už můžu vyrobit oboje, akorát na tohle nemám suroviny. A na tohle taky teďka nemám suroviny. Tak. Potom je tady počasí. Časí nic a noc. Raz, dva, zranění. Musím se najíst. A zahodit všechno, co mi schně. To mi nic neschnělo, jelikož nic nemám. Přesouvat se nikam nechci. Jsem spokojený tam, kde jsem. Takže to je asi všechno. Třetí den, tak já nic dělat nemůžu, jo, ještě jsem se mohl vyléčit, jo, takže v noci se ještě budu pít to víno, no vypiju, nebo pak bude pozdě. Jedenkrát použít k vyléčení dvou srdíček, tak. Takže už jsem trošku naživu, teďka tohle mě tady zase dodělá. Vzpomínky na mrtvého trosečníka. Slyšeli jste děsivou historku o prázdném hrobu. První hráč odhodí, ježišmarja, dvě odhodlání, jo. Takže mě to zase zraní za jedna. Jedno odhodlání zahodím, tak to už odhodlání na to nemusím hrát, už nikdy mít nebudu. A dober další kartu. Už to, no se Jaguar, jasně, milion karet tam je asi lízen, já si naberu vždycky to, co už tady bylo. No. Proč ne?
Kolem tábora se prochází jaguár, vrčí a nakonec zaútočí. Každý hráč utrží zranění a hnědej otazník. Takže já dostanu, pátek není hráč. Pokud to půjde pryč, tak každý hráč zase utrží zranění. Já to s tím zdravím nevidím dobře u sebe. Další otazník. A já už si myslel na začátku, jak to tak krásně jde. Že všechno na to mám, všechno zvládnu. Už si to nemyslím. Je morálka na nula. No. Sběr, nebo to není sběr, produkce. Tak. A akce. No, co teď? Já už nemusím nic stavět. Pokud nechci, ale já bych chtěl ještě tu ohradu, aby mi to tady generovalo jídlo. Sakra. Já nevím teda. Taky lůžko by se mi hodilo, abych se léčil víc, že jo, když teďka bych to zrovna potřeboval. Já si postavím ten prám. No jak já se jinak vyléčím? Já se jinak nevyléčím, když se nebudu léčit. Objevy nemám žádný už teďka. Tam by mohlo něco být, že jo, jenže to nemůžu. No. Ale já si... To je otázka, jestli postavit to lůžko. Teďka ho postavím, potom na něm budu spát. Tak asi dobrý, no. Jenže ještě musím tohle vyrobit, udělat na tom průzkum a tohle vyrobit. To jsou 3 dny. To vidím bledě. Tak já si vyrobím ten prám. Třeba už mě tady nic nezabije. To mě teda zabije. A mě bude zabíjet. Za prvý bude bouře, že jo, tam je ubere vždycky jedna. Ježišmarja. No, takže co s tím? Rozhodně potřebuju nějakou životnost. Nevím, kde ji vemu. Takže bych opravdu postel to lůžko, ale já nemůžu. Já bych chtěl tady si něco udělat a pak jít na průzkum. Protože tam budu mít nějaký objevy třeba. Mohly by tam být i 3 najednou, tady ještě nebyly. Ale lepší by bylo, kdybych tady třeba šel něco postavit. A zpátkem bych stejně nic neudělal. Protože pak bych musel házet kostkama, to by se mi vymstilo. Takže já to udělám asi tak. Já se musím léčit, musím někde sebrat životnost, to je jasný. Takže já musím jít pro blbý lůžko. Pak mi to bude ještě žrát vždycky tu postavu, se kterou tam půjdu. Prčic. Ještě přemýšlím, jestli radši nejít sem. A půjdu udělat lůžko, tady budu stavět. To je zase tohle. Ježíš, to mě taky zabije. Tak já nemůžu tohle dělat. Tak to taky ne. To může udělat pátek. Ono to zabije, protože když je tam otazník, tak... No to je, počkat, když je tam otazník, tak já hážu kostkama, když tam jdu sám. Takže já hážu kostkama a ještě za otazník dostanu zranění, takže by mohl úplně umřít, kdyby ještě hodil další otazník. To teda nevím a v pravidlech se to pravděpodobně nedočtu. Pátek netahá tu kartu.
Právě když jí má táhnout, tak místo toho rovnou dostane zranění, což je tohle. Ale když by tam šel sám, tak by musel hodit ještě kostkama. A kdyby tam padnul otazník, tak to už jsou dva otazníky. A co s tím potom? Jako dvě zranění. Jo. To by byl mrtvej, takže on tam nemůže, jestli je to takhle. Takže já tam nemůžu, on tam nemůže. Já bych tam mohl, ale bojím se. Takže já nemůžu stavět. Můžu jít něco sbírat, to je úplná ptákovina. No taky můžu jít sem, tohle tady chci dvě dřeva, že jo. Ale to mi se životama vůbec nějak nepomůže. A nebo můžu jít sbírat nějaký věci, to se mi nemusí vůbec pojíst. A nebo že bych se zbavil těchto obou. Já to udělám takhle. Zbavím se těchto obou, tady dostanu sice jenom jedno dřevo. No, tady nedostanu ani vůbec nic. Jo. Zbraně na úrovni 2 mám. Tak se toho zbavit můžu. No, takže to je úplně vyplejtvaný tah dvou figurek. Jo. No, tady ten pátek s tím psem by šli na průzkum. Tady na tu jedinou věc, kam ještě došáhnou. Na jistotu. A kdyby tam byl náhodou totem, tak by to bylo dobrý. Nebo by tam aspoň mohly být 3 objevy. No, takže to jsou naplánované akce. Takže já jdu nejdřív tady s tím pátkem, ať vím, jak to dopadlo, určitě špatně. Totem nebude. Není tam a je tam dokonce jenom jeden objev. No, takže hory, ty už máme, že tady zvíře. Jako normálně jako v těch ostatních hrách, kde jsem měl spoustu žetonů odhodlání, bych to prohlíd si ty 3 dílky za to pátrání, zadal bych si nahoru něco s totemem, a pak by tam šel pátek, měl bych 2 kůže. Teď to udělat nejde a navíc jsem na pokraji smrti. Jeden objev, no, to je všechno. Tak, kdyby tam byla aspoň koza. Kříž, 2 dřeva, rozpadlá chýše. No, aspoň tak. Takže potom já dělám tohle. Odhoď tuto kartu, nic mi to nedá. Ani jedno odhodlání. Potom dělám tohle, výprava pro dřevo. Dostanu jedno dřevo. Tak, to je konec akcí. Takže tohle to mi dá 2 dřeva. Použiju tu rovnou, tu rozpadlou chýši. Tak, počasí nic a Jenny dostane 2 zranění. Já se najím. Přesouvat se nikam nechci. Jdeme na další 4. den, který je poslední hodnej. A ona už je zase na pokraji smrti, když je v půlce živá, to musím vyrobit. Pak musím dělat průzkum a ona bude, jako v minulý hře, úplně na pokraji smrti. No. Jenže já už jsem dávno na pokraji smrti. A teď mě to ještě tady zabije. Duch trosečníka. Minulou noc jste měli zlé sny o trosečníkově smrti. Odhodíme odhodlání, který nemám, a doberu další kartu. Predátoři v okolí. Našli váš tábor. Ode dneška nebudete spát klidně. Dám tam otazník. Polož. Co to je? Červenou kostku na pole počasí. Během fáze počasí tohoto kola hoď červenou kostkou a vyhodnoť její efekt. A potom, když to půjde pryč, jestli se to někdy stane, jakože už budu dávno mrtvej, tak když to vyřeším, tak dostanu odhodlání, musím mít 2 zbraně, což mám, a člověka. Ale jinak tam dám zase tu kostku. Což mi moc nevadí, protože já ji tam stejně od příště musím dávat, tak ji tam budu dávat o jeden den dřív. No. No, tak to byla událost a já jdu na morálku, dostanu ubohou jednu, ubohý odhodlání.
Tady zase nazbírám nějaký dřevo a jídlo. Akce. No, já umřu dřív než ona. Už to vidím. No, co s tím? Já nemůžu stavět, jo? Ale musím. Takže já musím rozhodně stavět tohleto. A můžu to udělat dvěma způsobama. Buď to, tam půjdu já a vyřeším otazník, který bude zaručeně zlej, to se mi něco spadne na hlavu, jak to znám. Nebo tam půjde Pátek, ten dostane zranění a riskuju s tím, že hodí otazník a zabije ho to úplně. Jo, i když mi přijde divný, že by prostě dostal za dva otazníky. Přijde mi to divný, ale... Na druhou stranu potřebuju já toho Pátka ještě k něčemu. Prozkoumávat už nepůjde. Mohl bych chodit sbírat, no. To by mohl. A jenže já teďka musím stavět. Takže buď budu stavět sám se sebou. Mám dva životy. A umřu. Nebo půjdu stavět s ním a mám šanci, že nehodím otazník. Kolik je tady otazníků? Ježíš, oni jsou tady tři. Se můžu podívat tady. Na stavění jsou tři otazníky. Na sbírání jsou taky tři. Ježíš, na průzku jich je nejvíc. Skoro maximum. No, takže to není zase tak hrozný v porovnání s ostatním. No. No nemá smysl to zdržovat. Já tam půjdu prostě já. Já tam půjdu stavět. A Pátek bude na průzkum rozhodně nepůjde. To teda ne. Tam je velká šance hodit otazníky tady. Takže Pátek půjde, nechá psa doma a půjde sem a sebere tam dřevo. Co jiného s ním, že jo? No. Aspoň se pokusí teda sebrat dřevo, bude házet kostkama, takže rovnou jde házet. Já skoro nikdy nezbírám, tak to bude novinka. Ano, dá mu to zranění, otazník. Ale uspěl aspoň. Uspěl a sebral jedno dřevo. No a teďka já jsem taky uspěl. Jenže je tady toto. Takže musím táhnout otazník neboli kartu. Namáhavá práce. Práce je zvláště těžká a jde pomalu. Polož minus člověka na pole akce budování. No mě to nezabilo ještě. Minus člověk tady. Tak, jak jsem říkal, na tohle zase zapomenu, protože buduje se tady, ale tady už asi nic dělat nevím. Nebudu. A tady. A ono je to tady. Jenom kde se berou karty. Tak, takže já jsem to vyrobil. Tohle mám vyrobený. Jo, musel jsem tam dát ještě dvě dřeva, že jo. Pro vás mám dvě dřeva, sežralo, mám to hotový. No, to byly akce. Na to, že trvaly tak dlouho, tak vůbec netrvaly dlouho. Počasí a teď je po mně. Teď tady padne tohle, no uvidíme. Nic. Žiju. Tak Jenny dostane dvě zranění, já se najím. Tak všechno. Tak tady taky nemůžu nic dělat. Já mám jedno odhodlání. Je zbytečný přemýšlet. Špatný pocit, to mám už od půlky hry, od začátku. Máte na dnešní den zlou předtuchu.
polož, přehoz na pole akce sběr surovin, ano, tam ještě nic není. Během příštího sbírání musíte jedenkrát přehodit úspěch na kostce. A když to bude pryč, opatrné sbírání, stojí to jednoho člověka, odhoď tuto kartu a získáš odhodlání, ale jinak položím otazník a přehoz úspěchu na sbírání. Tak pátek dozbíral, se mi zdá. A tohle je bouře. Nemám palisádu, takže zranění dostanu. Položím přehoz na sbírání. Tak, morálka plus 2, konečně něco dobrýho. No a teďka už můžu něco udělat tady. Zvěd. Můžu si získat jeden objev. Pozbuzující řeč. Můžu zvýšit morálku, to by mě vylečilo o 1. Můžu udělat to pátrání. No já se musím léčit všema způsobama, takže já použiju ty 3. A ani mi to asi nepomůže teda. A udělám pozbuzující řeč. Zvýším si morálku. Jednu úroveň, takže dostanu 1 srdce. Tak to byla morálka a ještě tady ty další věci, které můžu dělat kdykoliv. Provedu produkci a akce. Takže co se tady bude dít? Tady mi to chce zase pokládat tuhle kostku do počasí, která už tam je. Takže toho se vůbec nebojím. A potom tady, toho se teďka taky nebojím a potom asi taky ne. Takže to je celkem v pohodě. Já musím dělat tady průzkum, abych ji zachránil. Takže pátek se psem bude dělat průzkum. A potom bych rychle potřeboval vyrobit tohle. 6 dřev. Já mám 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ale nemám žádnou kůži. Nenašel jsem žádnou kozu. To je blbý. Takže já potřebuji nějaký silný zvíře. Já půjdu na lov, protože mám tady 2 zbraně. Tady mám zbraň. Kolik to dává? Co to je? Kříž takový divnej. Plus 3. A ještě mám 2. Takže zabiju cokoliv, si myslím. Bez zranění. Takže já můžu veselý tady na útok. Na lov. Já si to nechci dopočítávat dopředu. Když ona teďka ztratí 2, než zachráním, ztratí 2 a příště kolo bych postavil tohle, tak bych to vyhrál. Jenže tam bude něco, každý hráč dostane zranění a je to v háji. No uvidíme. Takže dobrý. Takže já jsem udělal průzkum. Pátek jí zachránil. Takže ona se tady objevila. A já jsem první hráč. Tak, a teďka já jdu na lov. Jaguár. Jednu kůži mi to dá, co to je. 5 zbraní, dobře. Takže já potřebuji plus 3, takže já použiju tohle. O to totiž můžu někdy přijít, tady o to nepřijdu. Takže plus 3 zbraně mi to dodává dočasně. Takže mám 1, 2, 3, mám 5. On má sílu 5, takže se mi nic neděje. Nesnižují se mi zbraně. A dostanu 4 jídla a 1 kůži. Abych to chtěl sice obráceně, ale co se dá dělat. Takže 4 jídla a 1 kůži. Ty nevím, jestli je to do budoucích nebo sem. Ale ono je to asi jednou, ono se to tam stejně teďka hned přesune. Takže 4 jídla a 1 kůži. Zbytečně tolik jídel, že mi to stejně zkazí. Tak to byl lov. Tak, teďka konec akcí, takže se to přesune sem. No.
Můžu jít na noc, no. Tady to bude špatný. Kež by padlo nic, anebo zahození jídla. Teď ho mám hodně, takže můžu klidně zahazovat, protože ho stejně potom zahodím. Takže počasí. Nevím, jestli jsem posunul den. Asi ne. Máme raz, dva, tři, čtyři. Takže asi posunul, jo. Jsem na prvním dni, potom na druhém nosil. Nějak se mi to nezdá, ale no nevadí, počkat, vyřeším to za chvíli. Ono je to stejně vlastně jedno, protože za chvíli umřu. A tu kostku tady mám stejně, takže to leda, že bych došel do 9. dne, tak pak by byl problém. Takže počasí. To je palisáda, ne? Nebo co to je? Snižte úroveň palisády o 1. Prečic. No, tak to mi dá zranění, no. A noc? Tentokrát už nedostane 2 zranění, protože je zachráněná. Jako je u mě. Takže oba musíme jíst jenom. Takže oba se najíme. Podívám se, abych něco nezapomněl. Každý hráč obdrží jídlo. Kdybych neměl, tak jsem mrtvej. Ukryt máme, takže žádný zranění nedostaneme. A nepoužitý jídlo zahodím. Takže všechno, co jsem tady si vybojoval pracně, tak to můžu zahodit. Tak jdeme na další den. Tak. To je událost. Ta událost mě zabije, já to vím, sakra. Proč nemám trošku víc životnosti, jsem jí měl vždycky tolik. No, tak se podíváme na událost. Pomalá práce. No, to je pěkný. Vše jde těžko, ještě hůř, než jste čekali. Polož plus jedna dřevo na pole akce budování. Aha. Během příští akce budování, která vyžaduje dřevo, musíte utratit o 1 dřevo více. A když to bude pryč, tak to samý, že to tam přidám. Takže plus jedna dřevo na budování. Chci já něco budovat? Chci. To mi ale nevadí. Tak. Tady se děje něco špatného, co mi vůbec ale nevadí, protože polož červenou kostku na počasí, která už tam je, takže máte smůlu. To mi nic neudělá. Tak, já dám morálka. Jo, teďka je první levona. A to dostanou, doufám, všichni hráči teda. To se podívám do pravidel, protože kdyby to dostal jenom jeden, to by bylo blbý. Ale zase, když to dostanou všichni, jak by to bylo dobrý. To by vyléčilo nás oba. Průzkum, kde to může být, někde na začátku, myslím, jestli to pamatuju dobře. Tady. Fáze morálky. Ověřte. Musíte odhodit, neodhazujte. Pokud musí první hráč odhořit, první hráč, jo. Cože? No jo, tak on je to opravdu na prvního hráče, no. A už jsem si myslel, že tam bude něco dobrýho. Kůže mi tady utíká z bedny. To je dobrý. Jste ještě něco přečtu, jestli je nějaká výjimka. Můžu zasunout. Až do chvíle záchrany, to mě nezajímá, už je zachráněná. Vztahují se na ně všechny události postihující hráče a pravidlo nesplněného požadavku. Je zasažena počasím. No ale počkat. Jo, tak tohle se děje taky jenom tomu hlavnímu hráči. Jo. Počasí se děje všem nebo jenom hráči? Fáze počasí. Pokud hráč nehází, vlastně
počet kostek se liší. Neleží pod vyhodnocení mraků. Hráči hodili kostkou deště a padly dva dešťové mraky. Na poli počasí leží rovněž jeden žeton zimního mraku. Hráči mají úroveň střechy 1 a následující suroviny. 3 dřeva a 1 jídlo. Nejprve hráči odhodí jedno dřevo kvůli zimnímu mraku. To odhazují dohromady. To je jasný. No dobře. Ale nesplněný požadavek řeší asi jenom ten hlavní hráč. Takže bohužel jsem to dělal já. Což je dobře. Akce nesplněného požadavku. Myslím si, že jo. Teďka to hledat nebudu, protože když to budu hledat tady, jo. Nesplněný požadavek. Tady. Tak to je na všech těchto stránkách. To můžu přečíst rovnou celý pravidla. Stejně se mi to nějak nezdá, si to snad ještě přečtu. Já jsem to totiž minule už taky někde hledal, ale nevím, jestli zrovna kvůli tomuhle. Vezmu to tady od prostředka. Pravidlo nesplněného požadavku, kde to může být? Přemístění tábora, solo, že by to bylo až tady na konci, se mi nějak nechce věřit. Karty, tady už to nebude. Prostředka zpátky. Určitě to tady někde bude, já to přelítnu. Boj se zvířetem. Někde jsem to viděl. Vzdálenost na ostrově. Nechcete mi říct, že to budu muset hledat úplně. Já to tady budu týden hledat a pak udělám akci a zabiju mě a bude konec. No, každopádně já si myslím, že to. Ale je mi to divný, jako počasí přece působí na všechny. Ale zase proto je tam ten první hráč. No, najdu si to potom příště. Takže morálku, ona to vylečí jí teda, když ona je první hráč teďka, podle mě. Nebo ne, podle mě, to jsem si tam našel. Takže tady jdeme udělat sběr nebo produkci a akce. A teďka já potřebuju postavit tohle. Nemám na to akorát 3 kůže. Takže já musím jít na lov, jinde ty kůže neseženu. Ještě bych je mohl sehnat. Mohl bych je sehnat. Já bych je totiž mohl sehnat, kdybych šel na průzkum a tam našel kozu. No, to je velká pravděpodobnost, že? To je z toho štosu. Takže to nic. Takže já půjdu zase na lov. Ještě mám jednu, ještě mám tamhle 2 pistole, takže já si to můžu lovit jako blázen. Pátek by mohl jít taky na lov, ne? Můžu jít na lov víc lidí najednou. Asi může, proč by nemohli? Když můžou jít víckrát na průzkum, tak může jich víc i lovit. Tak já půjdu lovit i zpátkem. No, proč ne? Umřít bych počkat. Ono mi to pak sníží zbraně, jenom tenhle Jaguar, nebo co to bylo, nesnižoval, jinak všichni snížou. Nevadí. Nebo vadí. Sakra, to mi vadí. Protože ono, když se sníží ty zbraně, a já to nemůžu snížit víc, tak mě to dá zranění. Ne, nic nebude. Pátek, ať tam jde, ten může klidně umřít. Ale já půjdu se dvakrát léčit.
Jo, asi tak. Takže já se dvakrát léčím. A pátek jde útočit na zvíře. Už tam jenom jedno. Já ty kůže nevydělám, ježíš, další průšvih. Aligátor. Super, tak ten nedává žádnou kůži. Tak to se opravdu vyplatí. No, takže síla 6. Použiju zbraň. To mi dá plus 3. To máme 5. A on má 6. Tak já, protože on by teďka umřel, když mu nedám tu druhou pistoli. Tak on by umřel. A příště bych musel jít na lov já. Počkat, ještě Jenny má dělat akci. Udělá akci léčení, samozřejmě, nic jiného dělat nemůže. No, a takže on by teďka umřel. A příště bych šel na lov já, dal bych plus 3, raz, dva, 3 a měl bych jenom 3. A tam by vyletěl medvěd, ten by mě zabil. Ale když bych teďka použil tuhle zbraň, tak on by neumřel a umřel by až příště. Jenže to mi nepomůže. Že ho tam bude zase, no pomůže. Bylo by to asi lepší. Takže já mu to nedám. Já mu to dám, teda. Aby umřel až příště. Já nevím. Takže teďka mám prostě plus 3. Takže mám 5. Dostane jedno zranění. Takže teďka umře a příště půjdu já. Se sílou 3. A tam mi někdo nafláká. Ale kdyby teďka jsem to použil, tak pátek by teďka neumřel. Šel by tam příště. Takže já to asi udělám, to by asi lepší. Takže já použiju ještě druhou zbraň, to bude... Takže celkem plus 6, to máme 8. Takže aligátor neudělá pátkovi nic. Zbraně se snížejí o 2 úplně na 0, dostanu 3 jídla. A žádnou kůži, no. To je hrůza. A to je asi všechno. Takže tohle všechno si vemu. Tak já to nakonec neudělám kvůli tomu, že nebudu mít kůže. Jdeme na počasí. Zahodím jídlo klidně. A jdeme na noc. Jo, ještě tady Jenny jsem zase samozřejmě zapomněl. Se má tady vyléčit. No. A v noci jdeme jíst, takže oba se najíme. Tohle se zkazí. Já jsem první hráč a jdeme na událost. To poznám podle počtu událostí, ne, jestli jsem přeskočil ten den. Takže asi je to v pohodě. Tak, závratě. Plány na dnešek padly. Cítíš se hrozně. Děs, aby to spral. První hráč má v tomto kole k dispozici pouze jednu figurku. Tam snad jiný karty nejsou, nebo já nevím. Tohle jsem měl taky minule. Takže
opatrné sbírání. Takže tady se stane, že šedivý otazník jde do hry. A přehoz na sběr surovin, to už tam ale máme. Nic jich tam být nemůže naštěstí. Takže morálka nahoru, já se vyléčím. Produkce, jídlo, dřevo. No, tak dřeva teďka mám, že nevím, co s ním. Akce, ale kůže nemám. Takže kůže. Já musím poslat pátka na smrt. Nejde to udělat nějak jinak, aby on nemusel na smrt. Rozhodně Jenny si půjde odpočívat. Je to to jediné, co může dělat, jo. Během fáze akcí může provádět pouze akci odpočinek, aby si vyléčila jedno zranění. No. Takže já jsem chtěl poslat pátka na smrt. Sebe tam rozhodně posílat nebudu. To by skončila hra. Ještě bych ho mohl poslat. Nemohl na průzkum, protože tady je otazník. To by ho taky zabilo. Ale průzkum by byl úspěšný, mám dojem. Jenže pak bych musel na to zvíře sám. A k čemu by mi byl průzkum? Průzkum by mi byl k tomu, že bych tam našel objevy. A i kdyby se hodně dařilo, tak tam najdu dvě kozy a stejně mi bude chybět. Ne, já musím prostě tak, jak jsem to vymyslel, musím s ním jít sem. No a tady jsem sám a sám nemůžu dělat nic, protože bych musel házet kostkama. Sbírat je nebezpečný, prozkoumávat to ani nejde sám, protože jsem daleko, tam nedojdu. Takže já půjdu sem ani nemůžu, takže já můžu jenom odpočívat. No. Tak já jdu odpočívat, no, tady bych mohl něco udělat. Jo, ještě jsem nevyhodnotil zase to palisádu, takže mě to má zranit. Aspoň myslím, měl jsem nějak moc životu totiž. No ale tady teda to mě zase bude zabít. Tohodle se zbavím. Nebudu se léčit. Bavím se tohle, protože by to ještě přidalo. No nepřidalo vlastně. Ono už tady je plus jedna. Tak to ne, to mi nic nehrozí. Už to nejde dát. Takže já se zbavím tohle. Protože by to chtělo odhazovat zase odhodlání. Já žádný nemám, takže by to bylo zranění. Takže asi tak. Jsem to moc neudělal teda. Takže Jenny se vyléčí, to bude za chvíli úplně v pohodě. Já dostanu... Jak je to nespravedlivý. Získám jedno odhodlání. Ale kdybych to tam nechal, tak každý hráč odhodí odhodlání. No a teďka to nejhorší, pátek jde na smrt. S bojem. Divoký bez, no. Takže on ho zabíjí, protože zbraní je 0. A ten má sílu 3. A rozhodně to nic neřeší, akorát pátek umřel. No. Zbraně to naštěstí nesnižuje, takže mě to nepraští. Dostanu dvě jídla a jednu kůži. Dvě jídla, jedna kůže. Pátek umřel. No, pes.
Pes neumřel, no, ale... Počkat, pes neumřel? Já můžu používat psa. Pes furt žije. Nevím teda, to stejně k ničemu nebude, ale... Ale nevadí, no. Respektive vadí. Tak, počasí. To bude asi palisáda. Ne, jídlo. Dobrý, jídlo mám dostatek, tak dobrý. No a noc, takže oba se najíme. Další den, no tak. Vidím to bledě. Protože já už nemám kde sehnat kůže. To je špatný. Ale možná mě tady něco zabije a nebudu to muset ani vymýšlet. Ledový déšť. Všechno je mokré a studené. Postrádáte slunce. Polož dešťový mrak na počasí. To mi vůbec nevadí. Protože já mám tady listy proti počasí. A když to půjde pryč, tak zase se stane to samý s tím mrakem. Jenže to už pryč nepůjde. Půjdu pryč já. Morálka. To je zase první ona. Může si vybrat. K čemu by jí byly žetony odhodlání? Možná, kdyby měla úkol, že má odhodit, jinak dostane zranění. No. Tak já jí asi dám. Ať taky má něco. Tak. Produkce. Akce. Ta se bude léčit a já mám psa. Můžu jít na průzkum. To je asi moje jediná šance. To je asi rychlý, no, protože nic jiného mi tady nepomůže. A průzkum je nebezpečný, ten mě nejspíš zabije taky. No, i když by mi to dalo 3-4 zranění, to je nějaká nesmysl. To musím přežít v pohodě. Takže já a pes jdeme sem na průzkum. Je to o poličko dál, takže tady by to bylo na jistotu. Tady bych házal kostkama, ale když přidám psa, tak je to zase na jistotu. I když je to o poličko dál. No a to je všechno. Takže, co se stalo? Co jsem objevil? Na zázrak. Já jsem objevil totem. Světla naděje. Ale ještě je tady otazník. Tak já asi musím vyřešit ten otazník. Který má ještě šanci mě tady trošku jako povraždit. Divoké bobule. Tak to už si opravdu dělají srandu. Tak buď je to tam 10krát. Nebo já nevím, vidíte ten štos. Štos těch karet. Bobule jsem měl v minulý hře. Zamíchám to a mám to tady zase. Ale tak jako to nevadí, jenom že je to tady znovu. No. Sníš nějaké divné bobule, nalezené v lese. Jsi tak hladový, že jich pozřeš více, než si měl. Polož srdce na břicho své postavy. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. No a když to si líznu příští kolo, tak cítíš se hrozně a nebudeš neschopen nějak usilovně pracovat. Postava s tím srdcem na břiše má v tomto kole k dispozici pouze jednu postavu. Takže najdu si zelený srdce na břicho. Tak. Zamíchám to do balíčku událostí. Jak tohle mám zamíchat teda, to teda nevím. Prostě nesmím se dívat, musím to zakecat, abych zapomněl to pořadí. Už ho snad nevím. Tak ještě 3krát to takhle otočím. 1, 2, 3. No. Ono už je to asi jedno, možná je to ještě lepší takhle, aby to bylo.
Takže to byl ten otazník. Házet kostkama nemusím, protože jsem tam šel vším, co mám. A teďka to vyřeším. Že mám nejdůležitější věc, musím si to označit tady mapu, a kdybych ji náhodou chtěl vyrobit. A ještě tohle. Hráz. Potom tam máme objev. Koza, hele, další kůže. A pak je tam totem. Totem 4. A 4 jsou trosky z balónu. 2 kůže. Stal se zázrak. Mám naději. Pes jde domů, já jdu taky domů. Tak, konec akcí, takže všechno si přesunu sem. Teďka. Nevím. Já nemůžu zabít kozu ani. Tak ona je v bezpečí, protože nemám žádnou zbraň. Tak nic, takže počasí, hodíme si počasí. Doufám, že to nic nezabije. Dobrý, počasí je hodný. Ale je tady déšť a já použiju velké listy, co mi vyruší jeden dešťový mrak. A ten jde pryč. Potom je tady noc, takže já se najím. Rozhodně. Jenny zůstane v ohladu, takže jí to zraní o 2. A takže by mohla tady žvejkat živou kozu. Tak, to je všechno. A ještě se tady vylečí, že jo, to je zase tady její akce, takže by to mělo být takhle. No a teďka tady máme teda další den, poslední den. Takže to máme to, co jsem teďka četl, to zvracení, postava s tímhle na břiše. Má k dispozici pouze jednu postavu, jeden jeton. Pane Bože. A to je právě to, co to všechno zkazilo. No a mám si vzít ještě tohle. Mráz. Čeho jste se obávali nejvíce právě nastalo? Polož sněhový mrak na počasí. Sněhový mrak. A potom, kdyby to šlo pryč, což už se nestane, tak by to zase dalo sněhový mrak. No, ale musel bych na to, abych se toho zbavil, použít člověka a kůži nebo dřevo. Tady jde pryč ale tohleto. A to mi dává +1 na budování. To už tam je, takže nic. No a tím pádem jsem skončil. Morálka, můžu se tady někde vyléčit nebo... jsem zase první já. Může mě tady ještě něco zachránit? Já myslím, že ne. No, nějaký... No. Ale. Jenže já nemám. Mám. Já si vemu morálka nahoru, že jo? Takže já si vemu 2 odhodlání. A rovnou je použiju i s tímhle, takže 3 použiju. A udělám zvěda. Vemu si 2 objevy a doberu si 1. Možná by mě mohlo zachránit. Ne, už mě nemůže nic zachránit. Kdyby tam byly svíčky. Možná. A oni tam nejsou. Stará mačeta, přidá mi to úroveň zbraní, anebo bylinky, na který potřebuji hrnec. Tak to si vám mačetu. Tohle jsem teda použil. No a teď jsem zase skončil. Tak můžeme jít na produkci. Tohle. Ještě dřevo bych tam měl dát. Ale to tady už ani... A budu ho hledat. Tady. No a akce, no.
Teď jsem chtěl udělat, že postavím tohle. A vyhrál jsem. Jenže bobule v břiše mi sebrali postavu. Pátek je mrtvej. A já to nemám s kým udělat. Ženská z té fláká. Místo, aby přidala ruku k dílu. A já tam nemůžu jít sám, protože tady mám minus člověka. Že by to stálo odřevo víc, to bych ještě přežil. Ale nejde. Takže to je konec. Já nevím, proč ta ženská nemůže něco dělat. Chovat se jako jedna postava, když ji zachráním a musím jí teď krmit a všechno. Ona se může jenom léčit. Asi je z toho vyřízená. No. Ona bude dělat odpočinek. Co já můžu dělat? Já nemůžu se psem. Pes může jít jenom na průzkum anebo na lov. Lovit není co, stejně by to bylo k ničemu. Na průzkum s ním jít můžu. Můžu s ním jít ještě na průzkum. To už mi ale k ničemu není. Já teďka musím udělat... Jo, tohle jsem si měl vzít asi takhle k sobě. To nebylo v akcích. A rovnou to můžu použít, že jo. Se to tady nemotá. I když je to k ničemu. A není, teď můžu ještě zabiju kozu. Už vidím, že nepřežiju, tak ještě tady zabiju to všechno. Dostanu to jídlo. Kůži, už nemám se tady v zásobě kůže. Najednou, tak před chvílí jsem si ještě myslel, že nevydělám ty kůže nikdy v životě, že to už nejde. A teďka mám dokonce o jednu navíc. Stejně mi to není. No, tak tohle jsem vyřešil. No a teďka já můžu jít se psem někam. Kdyby tohle to bylo jinde, ne? Ono to musí být zrovna tam. No, takže to je konec. Navíc teďka se tady budou dít nějaký hrůzy. To je zajímavý. Kdybych měl toho člověka, tak jsem vyhrál. A už se nedohrává nic dál. Prostě jsem odjel a hotovo. Ale teďka ještě umřu. Ani nedokončím. Schválně si dokončím ten poslední den. No, takže co já? Můžu se jít třeba léčit. Ale už nejde vyhrát. No, kdybych šel ještě na průzkum, to bych mohl, ale tam jako... Tam už nic nezískám, já potřebuji stavět teď. Takže to není o tom, že bych potřeboval něco získat. Tak já si půjdu na průzkum. Když se mi nepovede, tak ještě mám šanci, že tady něco, já nevím, ale to už asi nejde nijak. Že by mi to dalo třeba ještě navíc akci, že bych mohl ještě stavět. Nebo něco takového. Asi nesmysl, ale zkusit to můžu, no. Takže já vemu psa a jdeme ještě na průzkum. Jelikož je to daleko, takže musím házet kostkama. A kdyby se musel stát opravdu nějaký zázrak. Nevím, jaký teda. Kdyby pes uměl stavět, no, pes neumí. Jenny taky neumí. No, pěkný. To je zranění. Otazník a úspěch. Otazník. 15 cesta. To mě asi nezachrání. Ztratíš se a nestíneš se vrátit na noc do tábora. Následujícího dne sebou přineseš i trochu dřeva. Vyhodnoť fázi noci mimo tábor. Na začátku příštího kola před fází události získáš 2 dřeva. No, tak získám 2 dřeva. Ale jestli nebudu náhodou mrtvej už. Což asi budu. Tak, objevil jsem něco. Nejsem teda doma, jsem pořád někde na cestě. Našel jsem zvíře. Našel jsem 3 objevy. Tabák zvyšuje morálku. Trnité keře zvyšují palisádu. Nález.
Mám to tady. Ten nález si teda proměním. To je ještě zajímavá věc. To není nález. Tady. Sekera, to jsem měl taky minule. A to, co tam máme. Jo, že to přidává vlastně dřevo. Tvoji pozornost přitáhl odlesk světla na kusu kovu. Polož plus jedna dřevo na dílek, kde máte tábor. Od této chvíle získáte ve fázi produkce každého kola plus jedno dřevo. Dokonce, i když na tomto dílku žádné dřevo není. No, tak já si tam dám ještě plus dřevo. Akorát, že tam ještě nejsem, takže já nevím. Asi to tam potom přenesu. No a jsem mimo tábor. To znamená, že se mi budou dít špatné věci a ještě asi umřu, ještě než skončí den. Tak to je konec. Ještě tady zase se může vylečit. Konec akcí. Tak. Mám zahodit jídlo. Já žádný jídlo u sebe nemám, tohle je všechno doma. A když nemám jídlo, musím utržit dvě zranění. Ne, jedno zranění. Takže dostanu zranění. Je tady nějaký sníh. Za každý sníh odhoďte jedno dřevo. Já žádný dřevo nemám. Za každou chybějící surovinu utrží všichni hráči jedno zranění. To se mi nezdá, když jsem mimo tábor. Ale nemusím to hledat, protože už je stejně konec. Takže všichni utrží zranění, ještě se sníží morálka. On jsem to takhle hezky přežil, jo. Cože? No, to je právě divný, no. Tohleto podle mě má ovlivňovat všechny teďka. Kor teď. Jako když jsme všichni v táboře a padne tady, že mám zahodit jídlo, tak z tábora zahodím jídlo. To je jasný. A když jsme každý jinde, tak podle mě každý musí zahodit jídlo. Takže ještě tady odsaď bych měl zahodit. A tady v táboře bych měl ještě vyhodnotit taky tohle. Takže jedno dřevo. To tam bylo tak zlýho, že to zahazovalo dvě. Nebo větší než úroveň střechy. Za každý mrak navíc hodíte jídlo a dřevo. Takže jídlo a dřevo. A teď žádnou střechu nemám, tak jsem měl ještě hodit jídlo. Kromě dřeva. Jo, takhle, za každý mrak odhoďte dřevo. A potom ještě se to porovná se střechou. A za každý mrak navíc odhoďte ještě navíc jídlo a dřevo. No, takže to by mě zabilo. Takže já bych se ani nedostal na konec toho 8. dne. Ale ono je to jedno, protože i kdybych to teďka přežil, tu noc, tak bych to nepřežil, protože teď bych musel jíst. Ale i kdybych se najet, tak by byl konec hry. No, takže jsem to nedal. Zase jsem to nedal. A to jenom kvůli těm bobulím. Jinak už by to bylo, no. Tak nejdřív jsem si myslel, že umřu, protože mám málo životnosti. Potom jsem si myslel, že v životě nemůžu nazbírat tolik kůží. No a nakonec mě dostalo to, že jsem to nemohl postavit. Protože jsem tady měl minus jeden člověk. Kdyby aspoň tohle tady nebylo, tak bych šel stavět s jedním člověkem. Hodil bych si na úspěch. A tam by nepadl úspěch a taky by to nevyšlo. A nebo by padl úspěch a vyšlo by to. Ale bohužel se tady sešly takovýhle věci,
že jsem měl jednu postavu a ještě minus člověka. No, tak to už se nedalo porazit. Takže zase příště. Snad to příště vyjde. Uvidíme. Doufám, že jo. Protože teďka už to byl opravdu ten poslední krok, co šel udělat, ale hra se proti mě spikla. Rozhodla se, že ne. Že nebudu žádný vítězství tady vytvářet. Ale mám smůlu. Obětoval jsem i pátka chudáka na to zvíře, aby jsem sehnal ty kůže. Což bylo teda taky jen tak, protože chytit tam zrovna aligátora, který žádnou kůži nedává a podobně. Tak to bylo taky dobrý štěstí. No. Ale zase se mi dařilo tady s těma totemama všechny totemy pozbírat. Takže jsem všechno tady sehnal. A pak to skončilo takhle tragicky. Tak zase příště. No.